Tak, já na to kouknu a začnem Lucinkou. Tamhle, Lucinko. Tak, co například dělá tvoje maminka za profesi? No, moje maminka dělá se zvířátky. Já ti říkám, že s takovýma známkama budeš tak kydat hnůj. Čím si myslíš, že se balíš? My jsme spolu husy nepásli. Tohle, že je uklizený pokoj, teď je to tady jak nějaký zvěřinec, smrdí to tady jak v chlívě. Aha, tak jsme se asi úplně nepochopili. No, to je jedno. Tak Davide, co třeba ty? Povídej. Moje maminka je matikářka. Takže maminka taky učí. No, jako jestli si myslíš, že ti tohle projde, tak s tím teda rozhodně nepočítej, milej zlatej. To ses teda hodně přepočítal, chlapečku, jestli si myslíš, že to za tebe teď budeme státu platit. Aha, tak to Martine, zkus ty. No, moje maminka je něco jako účetní. A jako ty si myslíš, že ty peníze asi tisknu? Co to tady plácají za nesmysly? V tvém věku já už jsem si sama vydělávala. Peníze dostáváš každý týden, tak prostě budeš muset šetřit. Ježiši, ty vole. A neučtili? Ano, Báro? No, moje maminka je genetička. No, to je krásné, zajímavé. A co je maminka? Genomik nebo nějaký klinický genetik? No, asi ani jedno, spíš taková rodina. A jako po kom si myslíš, že máš takhle hezký vlasy? Po mně. To měla i moje máma a babička. Ne, to není normální, v tomhletom seš caná fotr, tohle po mně teda rozhodně nemáš. Ty vole, já na tohle nemám. Ano, Lukáši, ano. No, moje maminka je věštkyně. Ne, já vám říkám, že tohle zase špatně skončí, já to cítím. A teď já vím, já jsem celou dobu říkala, že to takhle dopadne, já jsem vám to říkala. Zase ta celá odpovědnost za to zvíře bude na mě, já to vím, že to budu zase dělat jenom já. A dost, přátelé, je vidět, že jsme se lehce nepochopili. Zkusíme to zase příště, ano? Hele, co dělá vaše máma? Moje maminka je taková policistka. Kde seš? Jako kam jdeš? A s kým jdeš? Já chci vědět, kolik se vrátíš. Jako opravdovou, jo? Že hlídá lidi. No, dalo by se to tak říct.